automatizace, popřípadě robotizace žurnalistiky se stala fenoménem, který před více než dekádou začal proměňovat redakce zpravodajských médií, a to nejen ve Spojených státech amerických, ale i v západní Evropě. Prvky umělé inteligence postavené na strojovém učení vstoupily v novinářském prostředí do sběru a třídění informací, tvorby zpravodajských obsahů od textových zpráv přes grafiku až po videa, až jejich distribuci. Lineární model fungování redakcí začal nahrazovat model dynamický. Zatímco první model byl rigidní, jasně strukturovaný a lidský novinář se v něm věnoval mnoha rutinním činnostem, druhý model, jak ostatně vyplývá z jeho názvu, je dynamický, interaktivní a v každé fázi založený na prvcích umělé inteligence. V České republice je nástup automatizované žurnalistiky spojen s Českou tiskovou kanceláří a pokrytím komunálních a senátních voleb v roce 2018. Od té doby ČTK automatizovaně pokrývá nejen volby, ale každý týden například i zprávy o cenách pohonných hmot. Veřejnoprávní agentura má tak zkušenosti s klady i zápory automatizace a aplikace umělé inteligence. Klady digitálních technologií, přesně řečeno nástrojů umělé inteligence, jsou ty, že v podstatě do značné míry mohou ulehčit redakcím v pracech, které jsou rutinní, které nejsou kreativní, které jsou opakující se, kde ten vklad toho novináře je minimální. Ulehčí jim v časovém presu, ulehčí jim vlastně v takové jako mechanické práci, která není tvůrčí, to jednoznačně. Pokud jde o budoucnost a proměny redakcí, které ten nástup umělé inteligence přinese, tak já jsem v tomhletom směru spíš optimista. Já si myslím, že to nepovede k propadu žurnalistiky. Spíš si myslím, že to opravdu otevře nové možnosti, že to přinese ulehčení práce, zjednodušení práce. Určitě řada činností a možná i pozic v redakcích zanikne, protože prostě ta technika to dokáže převzít a připravit, zpracovat lépe, než to dneska dělá člověk. Ale na druhou stranu to uvolní ruce pro jinou práci. Rozhodně investigativu umělá inteligence dělat nebude, obvolávat nějaké respondenty a zjišťovat jejich odpovědi, alespoň v dohledné době. Pokud se bavíme o nějakých 5-10 letech, tak si nemyslím, že bychom se dostali takhle daleko. Takže z tohohle pohledu já si myslím, že pravděpodobně se mohou zeštíhlet, mohou se proměnit, ale rozhodně se otevřou nové možnosti a rozšíří to, co dneska dokážeme dělat. Dalším zpravodajským médiem, které v uplynulých letech učinilo zásadní kroky v uplatnění prvků umělé inteligence do redakční praxe, je Český rozhlas. Český rozhlas a personalizace jeho webového prostředí, to je de facto situace tak rok 2019, kdy jsme se spuštěním projektu Můj rozhlas začali vlastně vytvářet uživatelské účty, které primárně slouží, a ten úvodní důvod bylo, aby si lidé mohli odebírat oblíbené pořady a tak dále, ale samozřejmě je chceme i využívat pro lepší doporučování. To je asi jedna z těch částí umělé inteligence, i když mi tady interně se dost přeme, jestli doporučovací systémy a systémy strojového učení jsou doopravdy umělá inteligence nebo ne. Jsou na to tady rozdílné pohledy, ale já bych se měl držet, že ano, tak potom samozřejmě používáme tady externí služby, které dokáží vlastně mapovat chování těch uživatelů, pokud jsou registrovaní, a nabízet jim obdobný obsah. Je nutný teda říct, že v tom ještě cítím, že máme dost velký rezervy, a velkým tématem bude mimo jiné ani ne tak Můj rozhlas, jako i rozhlas a zpravodajský obsah. Protože jestliže u Můj rozhlasu se bavíme hlavně o literárně dramatických věcech, o dokumentech, to znamená, že je vlastně úplně krásný, že vám ten doporučovací systém nabídne něco podobného, anebo to, co v uvozovkách chcete slyšet, kort z té umělecké tvorby, tak u toho zpravodajství to téma je o hodně složitější.
složitější, protože nechceme vytvářet nějaký obsahový bubliny a tím vlastně de facto snižovat kvalitu toho veřejnoprávního zpravodajství. Takže tady my okolo toho zatím našlapujeme relativně po špičkách. Zásadní výzvou pro tuzemské redakce zpravodajských médií se stal v roce 2022 nástup generativní umělé inteligence v čele s chatem GPT. To se týká i dodržování různých typů práv, včetně autorských. Pokud jde o autorská práva, tak já si myslím, že to je oblast, na kterou jsme vůbec nebyli připraveni, kde ten nástup generativních modelů zachytil něco, co jsme nepřipravovali. Všichni jsme byli zvyklí na svých webech uveřejňovat disclaimery, které říkají, že ty informace nelze publikovat někde jinde, že jsou chráněny autorskými právy, ale nikdo z nás příliš nemyslel na to, že by ty informace měly být chráněny také ve smyslu toho, aby mohly, nebo zda mohou, nebo nemohou být použity pro trénování generativních modelů AI. A tahle oblast je dneska úplně neregulovaná, neřešená. Je tam spousta otázek kolem toho. Na druhou stranu nejde jenom o to učení těch modelů, ale také zase o využívání toho, co z jejich pomocí vznikne, ať už přímo nebo jenom jako podkladů pro nějaké další zpracování. Právo není připraveno na to, zda takový stroj nebo nástroj může vlastnit autorská práva, zda ta autorská práva lze přičíst tvůrcům toho nástroje, programátorům, kteří ho vytvářeli, lidem, kteří ho nějakým způsobem trénovali, anebo těm původcům těch původních informací, na kterých se to ten nástroj trénoval. Takže tohle si myslím, že musí být kompletně zpracováno k tomuto účelu. Dneska to vnímám tak, že je snaha vlastně hasit požár, hasit to, co teďko je nejakutnější, ale myslím si, že celá ta oblast bude muset být nějakým způsobem podchycená a to teprve na všechny čeká. Tuzemské redakce a novináři začali s nástupem generativní umělé inteligence a její aplikací v každodenní praxi přijímat i nové redakční kodexy. Příkladem je redakce Seznam zpráv, která se svými principy seznámila i veřejnost. Vycházeli jsme z toho, co už je v tom klasickém novinářském kodexu. To znamená, jde nám o pravdivost, jde nám o objektivní informace, jde nám o důvěryhodnost. To znamená, že vždycky musí za ten obsah ručit lidé. Protože ChatGPT vám za nic ručit nebude. Když mu dáte tu otázku jednou, napíše tohle, když mu dáte po druhé, napíše něco jiného. Když ho upozorníte na chybu, řekne, omlouvám se, máte pravdu, je to jinak. Ale nebude za nic ručit. Proto je důležité, aby pod články byly podepsaní lidé a ti za to ručili. Mimochodem si myslím, že s tím, jak bude stoupat procento textů vygenerovaných umělou inteligencí, tak vlastně bude stoupat i poptávka lidí po tom, aby si přečetli něco, kde vědí, kdo to napsal a vědí, že tomu člověku můžou věřit, že ten člověk vlastně si udržuje nějakou reputaci. Takže taková moje možná naivní představa je, že stoupne i oblíbenost nebo stoupne důležitost médií, které si vlastně zakládají na jménech autorů a na vlastně důvěryhodnosti, kterou dlouhodobě budují. Etický kodex je především o tom, že chceme transparentně ukázat lidem, jak to používáme, a zároveň transparentně našim redaktorům, jak se to má používat. Aby to bylo jasné, aby ta pravidla byla jasná. A aby lidé neměli, naši čtenáři, pocit, že jim tady nějaký robot vyrábí obsah, který oni považují jako za pravdivý a původní. Tohle to ne. Zásadní je opravdu ta transparentnost. O tom je celý ten etický kodex, kterým se řídíme. Vrátíme-li se k aktuálnímu dynamickému modelu fungování redakce po nástupu umělé inteligence, zásadním tématem je personalizace distribuce mediálních obsahů.
Podle zaměstnanců tuzemských médií je rizikem především pro příjemce zpravodajství. I to vyplývá z rozsáhlého sociologického šetření v tuzemských médiích z léta 2022. V otázce potenciálního negativního vlivu personalizace na jedince anebo na celou společnost je novinářská obec tak trochu rozdělená. Zaměstnanci médií si zhruba v 45% případů myslí, že na jednotlivého uživatele médií má personalizace negativní dopad. V případě celkového dopadu na naší společnost je to 42% z nich, kteří si myslí, že tam ten negativní dopad převažuje. Novinářská profese, pokud by bezhlavě využívala umělou inteligenci, tak by určitě přišla o část té krásy novinařiny. To znamená, že by z toho vlastně vypadla ta přidaná hodnota, kterou novináři dávají přitom, když články tvoří nebo jakékoliv jiné mediální výstupy. To znamená kontext, přesah lidského myšlení. Kdyby to bylo jenom bagrování textu, tak určitě jako novinařina ztratí na hodnotě.